když vám někdo stalo, aby váš notebook místo toho, aby vypadal takhle, vypadá takhle, jdeme si říct, jak to spravit. Let's go. Jako první věc, jak bychom to mohli opravit, a je to taková věc, která se dá zjistit i v nastavení počítače, ale já vám to řeknu teď. Zmáčknete tlačítko FN a tady buď šipku nahoru nebo šipku dolů. Když ji zmáčknete nahoru, tak se vám na obrazovce objeví tady to. A tady podle toho si můžete nastavit, jak silně vám to bude blikat, takže FN a šipka dolů nebo nahoru. OK lidi, jsme teďka na ploše a proces je úplně jednoduchý. Zmáčknete tlačítko Windows. Já mám Windows 11, jo, tak se nelekněte, že tohle tady taky nemáte. Windows 10 to mají úplně stejný, akorát po straně. Tak. Dáme si všechny aplikace. Máte tady aplikaci Armory Crate. To si rozkliknete. Chvíli by se vám to mělo načítat. Tak a tady vidíte všechno na svém, jako jak jede váš počítač a tyhle ty věci. Měla by vám tady vyskočit aktualizace hned teď, pokud vám nesvítí ta podsvícená klávesnice. Ale i kdyby vám to nevyskočilo, je to jednoduchý. Půjdete si tady na druhou kolonku, tady pod tím ičkem dáte systém a máte tady kolonku paměť, na tu kliknete a tady byste měli mít počet aktualizací, tak zmáčknete aktualizovat. Aktualizace jsou tak kolem 10 minut podle toho, kolik jich tam máte. Zmáčknete aktualizovat a i když potom se vám nezapne RGB klávesnice u notebooku, tak obraťte se na svého prodejce, protože to by měla být poškozená klávesnice. Tak, potom tady máme nějaký úsporný režim. Tak, potom dáme osvětlení a tady je vlastně celý nastavení té klávesnice. Tady máme rychlost, jak to bliká, tady já mám barevný cyklus nastavený. Máme rychlost, jak to bliká, tady takhle tři ty cyklusy. Tady máme stroboskop a to vlastně bliká rychle. Pulzující to bliká tak nějak pomalu, furt zase tady je to o rychlosti a statický, že prostě to svítí pořád. To si ale můžete projít vy, doufám, že se vám pomohl. Ještě jednou říkám, zaktualizujte si tady ten Armory Crate a jestli i potom po aktualizacích nebude fungovat vaše klávesnice, obraťte se na svého prodejce. OK lidi, doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli ano, nezapomeňte hodit odběr, dit like na video a zatím čus!